Tak si pojďme dát jeden takový můj oblíbený lokální piditrailík. Nic převratného, ale... Když to má člověk přímo za barákem a je to zmrzlý a ne rozměklý, tak to není špatný. Rychlejší úvod a technický závěr. Mě se tady neroztípat na počasí. No to je celý. Takhle nějak to vypadá, jestli to tam je vidět. Trc, skalka, hotovo. Je taková malá flow srandička. Dlouho jsem to nebyl a skákat moc neumím. No a to je skoro celý.